tak jako se vrah vrací na místo činu, vrací se i kačer do lesa, aby odlovil keše, které tam nechal. Tak jsem si vyrazil na keše do stejné oblasti jako minule. A ta sranda, co byla naposledy, pokračuje i tentokrát. Bohužel až na místě jsem si všimnul, že keš už rok nemá vyměněný logbook, by je tam na to upozorňováno několikrát. A ještě je špatně zaměřená. Takže já na to prdím, protože tohle mi fakt nebaví. Lítat 30 metrů do kolečka a hledat, kam to vlastně dál. Ještě jsou tady ty skvělé houpačky. No nic, tak budem dál. Další cash je od toho člověka jako minule s nápovědou a když přijdeš na místo, tak uvidíš. No, tak vidím pozor, včely hlavně. No, tak já si kouknu do mapy a půjdu hledat. Máme co si tady se mnou celkem slušně hraje. Jsem asi 20 metrů zatím včely úlem a nápověda, až přijdeš, tak uvidíš. <laughs> tak zatím vidím, já už vidím i tu keš teda. A jinak je tady teda pěkný svinec teda. Kromě keší, který za to moc nestojí. Je tady spousta skvělých věcí ještě. No a u týhle naštěstí teda nehrozí, že by byl mokrý logbook, ona je totiž mokrá úplně celá, no. Ale tak to se u takovýhle logbooku dá celkem čekat. No. Tak jdem logovat. No a já jsem uh, po té poslední keši chtěl vyrazit na další. Uh, nakonec jsem šel teda ještě na jednu. Tu jsem bohužel nenašel, protože uh, navigace mi tam neskutečně vodila. Tam a zpátky, takže jsem byl neúspěšný, pak jsem se koukal do logů, tam ty logy jsou v pohodě. Ještě se na to potom kouknem, takže moje neschopnost. Pak jsem chtěl teda, ještě si, si říkal tady z toho okolí, že si vyberu ještě jednu, tady mám finálku jeden misterky. Bohužel z toho podrostu, který tam byl, chrochtalo pravděpodobně prase. Takže jenom blázen by šel ještě blíž, když dostává jasný upozornění, že tam nemá chodit. Takže, takže jsem to vzdal a vrátil jsem se zpátky na cestu. A mi tady těch keší uh, zbývala ještě takový docela dost toho lesíku na poměrně malém prostoru, tak jsem se na to vyprdnul. Řekl jsem si, že si uh, užiju procházku lesem a prostě jsem se jenom tak prošel a vrátil jsem se domů, což teda taky není ve finále špatný. A mám les rád, rád se, jak říkám, lesu scituju. Takže mě to vůbec nevadilo, že se, že se, jenom tak projdu lesem. Nicméně mi to úplně jako zarazilo. Takže já tady teď mám mapu té oblasti, kde jsem byl minulé. To bylo v minulém dílu, vlastně i teďko. Ty smajlíky, které tam jsou, jsou z minula. To zelen je to neodloven, nebo to, na čem jsem byl dnes, dneska, ty tradičky. A já bych se chtěl podívat do logu, tady, v, jakoby v té druhé půlce toho dílu, aby jsme si ukázali. Primárně chci říct, že nechci urážet nikoho z těch úvnerů. To vůbec ne. Chci jenom ukázat na to, na co bychom se měli zaměřit my, jako uživatelé. A chci zároveň říct, co bychom měli dělat my, úvneři, pokud dostaneme pozorní, že ta krabička není v pořádku. A bohužel, Tady na těch keších uh, uh, se ukázalo, že jsou fakt skvělým příkladem, na čem to ukázat. Jo, tak tímto se omlouvám samozřejmě. Uh, pokud to dají do pořádku, tak jenom super. A um, já bych teď se podíval do nějakých těch uh, logů na webu přímo. Jo, zároveň se ještě musím omluvit, tohle je můj program, který používám GU. A tohle je emulovan na počítači, na PC, je to emulovaný Android, takže se omlouvám, pokud něco vyskočí jako divně, protože prostě na tom komputu se to občas schová nestandardně, ale v podstatě to funguje a dělá to, co má. Tak ještě se pojďme podívat do těch logů, jestli vás to zajímá, tak klidně vydržte a jukneme se. Jukneme se. A já jsem se rozhodl, že tam nebudu schovávat ty jména těch ownerů u těch keší, protože vy už víte, jako oblast D a uh, můžete si ty kyše stejně najít, tak, uh, takže asi nemá smysl je jako nějak jako rozmazávat nebo, já nevím, ještě se rozmyslím, možná, že je zamažu, ale myslím si, že to nemá smysl, jako, jo, jako opravdu cílem není je nějakým způsobem urážet, srážet možná mají nějaké svoje jako problémy, že se tomu nemůžou věnovat, tak jako od, toho je, od toho jsou tam ty need maintenance a případně třeba archivace, aby se ty cache potom archivovali, aby už tam třeba nestrašili prostě v té mapě, tak ty prostředky tam na to jsou, aby se to dalo pryč, takže nemá, nemá smysl se zbytečně na nikoho zlobit. Tak pojďme na to, jukneme se ještě do těch logů. Mě tam zaujalo pár věcí, tak, tak když vydržíte, budu jenom rád. Já hned začnu té minulý série, z toho minulého dílu předeštího, a, a, začnu tady u té keše, na kterou jsem posílal, že je nutná archivace. A my se podíváme do logu. Po mně totiž podobnou cestu šel Geomatic, myslím. A tomu se teda ty keše v okolí taky moc nelíbily. A tady nicméně psal, že nechápe, proč jsem ji navrhnul na archivaci, já jsem to vysvětloval v tom minulém videu, takže jestli se díváš, tak se podívej na to minulý video. Já to tam rozebírám, proč si myslím, že by měla být archivována. Tak to je jenom rychle k tomuhle. Ještě se podívám na jeho log tady u té cache, kde byl ten krab s takovým tím logem v tom, v tom pitlíku od těch kapesníků. Oznámil poškozenou krabičku, geomatik Super, úplně. Takhle by to přesně mělo vypadat, že to máme oznamovat. Takže on to udělal přesně, přesně tak, jak bychom to my všichni měli dělat. Takže dal svůj log, že ji našel, dal tam ještě, že potřebuje údržbu a napsal ke svým logu další smoklým logbookem. Tahle série s licenky z mě přestává bavit. No, nejsi sám. Minimálně jsme byli dva, ono nás možná bylo i víc. Tak to je jenom k, tý, k, tý, k tomu minulému dílu. Já, já teďko tady zabrousím k té první keši, kde jsem byl na té houpačce. Já jsem říkal, že to bylo tady, vidíte nápovědu, v dutině 30 cm nad zemí, tam bylo něco takového v okolí ohniště. Nicméně to nebylo úplně dobře zaměřené. Nemyslím si, že by mě tam navigace nějakým způsobem vodila za nos, protože to bylo na kraji lesa a ten signál tam byl docela dobrý. A nicméně jsem pochopil potom z logů, že ta byla trošku někde jinde a že byla i špatně zaměřená. Já jsem teda našel, tam si tam svoje DNF, ale potom tady v těch lozích, když jsem, když jsem ty logi procházel, tak jsem našel, že upozorňovali na, na to, že tam, že tam ten logbook už přes rok není vyměněný. Mně to nedalo, já jsem se podíval i na Ovnera a zjistil jsem, že má pravdu. Tady vidíme, že poslední návštěva profilu byla 9.5.2021. 2021. No, tak je možný, že ho to přestalo bavit. Nebo má nějaký jiný problém. Netuším, netuším. Takže v tomhle případě jsou několik variant. Buď tu keš samozřejmě archivovat, pokud nebude v nějakém udržitelném stavu. Nebo se o ní postarat jako komunita, pokud by to byla nějaká výjimečná cache. My se takhle třeba staráme o cache na nejstarší kež západních Čech na rozvodí na Šumavě, kousek od špičáku. A nebo pokud by ten owner přenechal tu kež někomu jinému, to znamená jiný kačer si ji může adoptovat a starat se o ní, měnit logbooky a všechno vlastně ta přejde kompletně pod zprávu jiného kačera. Potom tady na dnešní keš tady byla ten, ten terč a tady někde mě povodila ta navigace a pak bylo to prase. Přemýšlím, co jsem chtěl ještě, ještě říct. Já si to takhle rozkliknu, ještě se, ještě se podíváme teda tady do logu. Říkal jsem se to občas chová trošku nestandardně, měl jsem pravdu. Uh, tady byly ty cache, na který se stěžoval vlastně i ten geomatik, tak já jsem si rozkliknul toho ownera. U něj se nedá říct, že by nebyl aktivní. Je aktivní uh, docela dost. Dokonce poslední návštěvu má 11.10. Dneska, kdy to video vzniká, je 12.10.2022. Takže tenhle owner normálně funguje. Takže předpokládám, že ty naše výtky mu dorazily na e-mail a do profilu, že ví, co se s jeho kešema děje, tak uvidíme, jak se k tomu postaví. A jinak tady logi u keší, kterou já jsem nenašel, 24.9. díky za cache odloveno společně s Geoondrou. Ta cache tam pravděpodobně je, já jsem prostě ji nebyl schopen najít, takže to je čistě moje osobní neschopnost. No, a já jsem potom vám říkal, že jsem vyrážel ještě na jednu mistarku, kde bylo to prase, takže jsem se neodvážil do podrostu vyrazit. Je to asi rozumný. A potom, když už jsem věděl, že tady jsou nějaký dvě FK úplně od jiných úvnerů, tak jsem se na to už vyprdnul a nikam jsem nešel. Jenom jsem si totiž rozkliknul jsem si totiž ty DNFK. Víte, že to je skvělý že vy vlastně i v těch programech, které jsou určeny pro geocaching do telefonu, můžete vidět, že tam třeba poslední log je DNF, to je skvělý, že to nikdo nenašel. A vy třeba nemusíte ztrácet čas a chodit tam, protože si řeknete, někdo tam dal DNF, juknu rychle zběžně do logů, tam bude nějaký udůvodnění a, já, a vy se rozhodnete, jestli tam jít nebo nejít. Že? Když tu cache třeba bude ten 4 km od celé, budete turista, tak si těch 8 km, 4 tam a 4 zpátky ušetříte protože vás to donutí se do toho logu podívat. Já jsem to neudělal tady, když jsem na tu sérii šel, taky by mi to možná ušetřilo spoustu práce. Ale je pravda, že prostě dřív jsme se všichni koukali v začátcích geocachingu, nebo v začátcích, já jsem nezačal v začátcích, já jsem začal až x let jako po začátku geocachingu v roce 2008, takže ale i přesto v týhletý době jsme se nejdřív dívali do listingů doma a pak jsme to někam vyrazili, protože to nikdo neměl v telefonu. Dneska většinou všichni vyrazíme a nekoukáme se do těch logů a do těch listingů a proto je dobrý, že se tam zobrazuje to DNF, protože vám už to uh, říká něco o tý keši. Aby ví... A teď, teď jsem se já tady zasek, tak ještě zpátky, tak. Tam říkal, jestli to chová nestandardně. Tak. A já jsem se potom teda ještě podíval do, do logu a tam byla nápověda. Teď se přiznám, že nevím, jak byla nápověda. Nápověda vysí na, na smrku, výborně. A tady je logi. Bohužel smrk asi z lesa zmizel. To mi dost pobavilo. 24.9. někdo našel, bohužel, a pak je tady 9.10. bohužel smrk asi zmizel je možný, že ta navigace vodila po okolí stejně jako měl ty jedný keše a že prostě ten smrk nenašli a nebo prostě ten smrk opravdu zmizel. Tak to bylo takový jako ušměvný pro mě, pak tady bylo ještě, ještě, to, ještě to druhý DNF, -ko. kouknem na to od Trilobita, a tam, bylo, tam byla nápověda, nápověda byla v pařezu u cesty a logi byly, nenašli jsme ani pařez. A 24.9. vlastně ty, co našli tu to předeští dnofo, bohužel se nám tuhle keš společně s Geonrům nepodařilo najít. Místo je dost rozřité od což hledání vůbec neusnadnilo. Tak těžko říct, jestli tam pařes je nebo není. Já se opravdu jsem se tam nevydal. Takže jsme si na tom ukázali, jestli celkem hezky, jak je důležité dávat únerům vědět, že keš potřebuje údržbu, nebo um, nechat na zvážení revírníka, jestli potřebuje archivaci. Je důležité je dávat i to DNF, to didn't find, jakože nenašel jsem, nenalezeno. Protože v dnešních programech se to ukazuje i takhle pěkně třeba u těch ikon a už to těm dalším lovcům dá vědět, jestli se na to mají zaměřit nebo nemají. Řekne jim to něco, že se mají podívat třeba na tu cache, což je taky super. Takže pokud jste nenalezli cache, je dobrý tam i tak to DNF dát. E, napsat tam třeba nenaleze jsem, navigace mě tady vodila po všech čertech, nebyl jsem schopen keš najít, protože jsem bloudil po okolí. A ostatní kačeři už tohohle toho popisu budou vědět, e, že se to neděje jenom jim, až tam přijdou, ale že už tenhle ten problém měl někdo, někdo před nima, když se jim to stane. Tak tohle je z dnešního dílu všechno. Znovu opakuju, že nechci nějakým způsobem urážet ty úvnery, vůbec ne. Tady spoustu těch keší měli úplně jiný úvnery, já už jsem potom na ně nešel. A zkusme prostě si navzájem pomoct a dávat tam ty DNF, to, to znamená to nenalezeno to, že potřebuje udržbu a z jakého důvodu hlavně, třeba jestli je rozbitá schránka nebo jestli je plný logbook a v případě, že je třeba na nebezpečném místě nebo je úplně tam jako není a jste si jistý, že tam není, takže třeba potřebuje archivaci a napsat tam třeba, že z toho důvodu, že owner rok nereaguje na výměnu logbooku a takéž třeba chátrá. Tak, to je z dnešního dílu všechno. Díky, že jste se dívali. Zdraví vás Tomíček z nekomerčního blogu www.zašivku.xyz A když budete chtít, tak vás rád uvítám i na našem Discordu, kde jsme založili nedávno skupinu a pozvánku na Discord najdete v poznámce dole pod videem. Tak lovu zdar a mějte se pěkně a zase někdy u nějakého dalšího videa. Čau, čau.